Vítejte na dnu obce Bulharech a také na místních dožínkách, kde se předával tento krásný dožínkový věnec. Dožínky jsou ve slovanské lidové kultuře svátek sklizně slavený ke konci žní. V Bulharech tento svátek slaví dožínkovým průvodem, kdy chasa, konkrétně stárek se stárkou, nesou v průvodu dožínkový věnec. V průvodu jede také veškerá zemědělská technika místního zemědělského družstva. Věnec je pak předán předsedovi zemědělského družstva panu Antonínu Osičkovi. Nádherný věnec v trikolorních barvách, který vyrobila paní Jana Černá z Milovic, je poděkováním za to, že v obci stále žněj jsou, což už se postupem času stává vzácností. Jakou podívanou to v Bulharech připravili? Jako každý rok máme Den obce Bulhary, spojenou samozřejmě s dožínkama a s gulášfestem. Co všechno jste připravili v programu? V programu jsme připravili teda dožínkový průvod od 15:30, potom tady byl připravený folklorní program, guláše už se vařili od 14:30, 17:00 si lidé mohli zakoupit misku za 100 korun a dostali pásku na ruku a mohli ochutnat kterýkoliv z 10 gulášů, potom dostali ještě žeton a tím žetonem ocenili ten nejlepší, který byl pro ně tím nejlepším. Vy jste měli tady v úvodu folklorní program, takže kdo v tom folklorním programu vystoupil? Vystupovali mužácký sbor Pulgárčané, národopisný soubor Hrozének, jak děti, tak i ženy. Družební obce ze Slovenska a z Maďarska jsou nedílnou součástí těchto slavností. Tentokrát jsme vyspovídali paní starostku obce Bodza, paní Zuzanu Fitošovou. Paní starostko, pokolikáte jste tady v Bulhary? Viete čo, už viac ako 10 rokov sem chodíme každý rok a oni tiež chodia k nám na obecné slávnosti. Mne sa veľmi páčia tie súbory, že sa starajú o tie súbory, že už deti aj potom aj staršia generácia. Je to veľmi pekné, to sa mi veľmi páči a to my u nás nemáme. Jednu mňa vystroja. Součástí dne obce byla i soutěž ve vaření gulášů. Super. Letos se zúčastnilo 10 týmů a 3 z toho byly zahraniční. Zúčastnili se týmy z Bodze, Bákon Šarkány a ze Smolenic. V dnešní den jsme přijali tuto ponuku a hlavně zahradkáři z obce Bulhary nás pozvali na toto krásné kulturno-spoločenské podujatie. A naozaj vyšlo nejen počasie, ale Vyšlo nám aj to, že sme mali možnosť sa stretnúť s ľuďmi, ktorými si máme čo povedať, to znamená záhradkári. Co speciálního ste ze Slovenska sem v tom guláši privezli? Tak naše ingrediencie, čo sú koreniny a to, čo sme tam ešte naliali, to bol nejaký taký vývar z našich mladé teliatko. Či to môžeme prezradiť? Mladá kravička a diviaček, vývar, voda, bolo tam asi 10 litrov. A samozřejmě mužáci z Bulhar nemohli v soutěži chybět a ti měli jednu speciální ingredienci. Tož dneska jsme připravili fantastický gulášek, vařený s láskou, péči, všech tady těch mužáků, krásných chlapů, nejkrásnější jsou já. A jakou písničku jste do toho naspívali? Za Moravu trešně jsou. Když jsme na té Moravě. Za Moravu trešně jsou a já si na jednu vylezu. Natrhám si trešničky, až půjdu ráno od Aničky. Natrhám si trešničky, až půjdu ráno od Aničky. Všechny tyto krásné akce v Bulharech připravuje velmi malý tým z obce, až je neuvěřitelné, jak to vše zvládnou. Jedním z těch organizátorů jsem já, pan starosta Jiří Osička, pan zastupitel Antonín Osička, potom moje snacha Martina Homolová
a holky, referentky hodně pomáhali, samozřejmě pracovníci obce, ale to bych jmenovala určitě Leu Koskovou a Janu Burešovou. No určitě bych poděkovala všem, kteří se jakýmkoliv způsobem podíleli, zejména hlavně i Filipu Burešovi, který nám tady roky rokoucí zvučí a opravdu tomu věnuje ten svůj volný čas. Poděkovala bych Chase, která se zúčastnila dožínkového průvodu. Poděkovala bych souboru Hrozének, prostě všem, kteří nějakým způsobem přispěli jak k programu, tak k tomu, aby se to vůbec mohlo uskutečnit. Jaký máte nachystaný večerní program? Tak, večer nám potom zahraje Alex Band a Pepa Vališ. Čau, tady Josef Vališ, dneska je tady Den obce v Bulharech a já už se těším na pódium, vypadá to tady naprosto parádně, takže mi vem ten mikrofon a běžím. Dík. We'll be right back.